Amogus. Expectation. Auf der Weide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Erika. Reality. Oh Gott, lol. Stimmt ja gar nicht. Hallo Major Tom. Können Sie hören? Wollen Sie das Projekt? Ja, Sam Kuckert. Gramotisch. Wir wissen ja. Protože ty vole negramotí jsou možná ještě horší než říkají. Máš být tlustý Max? Já si máš být tenkej Max. Já si, kdybys byl Döner Max? Döner Max. Döner Max.